Právě jsem se v podstatě vloupal do pevnosti, kde sice nic není, ale pevnost je zavřená. Jenomže jsem spolíhal na to, že Chorvati jsou tak trošku flákači. Vysací zámek, který tady byl na jedných vratech, tak byl v podstatě povolený. A tyč, která tam byla, západka, nebyla zavřená, takže šla normálně úplně na pohodu vyndat. A tím pádem tu mám teďko takovou malou soukromou prohlídku pevnostních prostor. Pevnosti jsou opravdu malinký tady, to je vidět. Pevnost byla postavená 1882. Tady jsem přišel z nádvoří tunelem. Probíhají tu stavební práce. Zřejmě proto je zavřená, tady je ten koridor, který bych to obešel. A tady jsem přišel do sklepení dungeon, který je za mnou. A tudy jsem se sem nějak trošičku na černo dostal, protože tady jsem to vyháčkoval, zámek, který je tamhle, tak tu nebyl úplně napevno a tudykle jsem takhle přišel.